Hezký víkend, vítáme vás na Mobilmánii na startu 98. týdne mobilně, připraven Filip Kůžel. Moje jméno je Honza Láska a máme tady opět spoustu krabiček, takže budeme ukazovat. Co to máš, co si to hraješ? Já si hraju s navigací a budeme jí strkat do těchto pouzder. A ta pouzdra jsou zajímavá tím, že strašně smrdí. Ale odporně, jako nový holínky. Je to totiž pryš, nebo prostě normální guma, takže my jsme to tady vybalili a teď vzhledem k tomu, že máme zavřené okno, aby tady nebyl ruch z ulice, tak je tady docela smrt. Ta pouzdra mají být vodě odolná a jsou určená na řídítka bicyklů a motocyklů a mají ochránit telefon či takovouhle navigaci proti střípající vodě, takže si to v praxi vyzkoušíme. Tak, podíváme se i na novou Nokia, která k nám dorazila, další z té série už s novým tříciferným značením, takže tentokrát Nokia 500. Taková docela jednoduchá, ale líbivá. No a budeme si taky povídat. Budeme si povídat o tabletech, protože v časopisu Computer vyšel krásný srovnávací test a povídat si budeme také o virtuálních operátorech, protože se to tam trošičku pohlo zajímavým směrem. Tak to vše v dnešním 98. díle. Nejdříve začneme prohlídkou nové Nokia 500. Filipe, ty už natáčíš, takže můžeme rovnou kouknout na tu krabičku, která je samozřejmě modrá opět a vidíme tady takovou netradiční přelepku Nokia k tomuto telefonu, protože je to přece jenom taková střední nebo nižší střední třída, už podle toho značení je to zřejmě, tak dodává rovnou dvojici vyměněných krytů, takže telefon je celý černý a k tomu dostanete zadní modrý a červený kryt. No, když seš u těch zajímavých přelepek, já ještě tady zaostřím. Ve Francii povoleno používat sítě Wi-Fi pouze uvnitř budov. To je zajímavá poznámka, to jsem nevěděl. To má Nokia na všech krabičkách. Přiznám se, že ve Francii jsem teď dlouho nebyl, abych to nějak ověřil, jestli se to tam nějak dodržuje. A zajímalo by mě, jak na to přišli Francouzi. Oni mají vůbec spoustu zvláštních nařízení, ale my se pojďme věnovat teď Nokia, která mimochodem už tady tuhle tu Nokia 500 vyrábí v Rumunsku, což jsme se dočetli pod krytem. A takhle ten telefon vypadá, když ji vezmete do ruky. Myslím si, že je to úplně klasický nástupce takových těch levných Nokia 5230, 5800, už je taky vlastně dneska, dá se říct, levná 5250, od té bych řekl, že si půjčila dokonce i design tahle Nokia, takže opět zde máme nástupce se Symbianem, v tomto případě je to Symbian Anna. Podíváme se, jak je zpracováno to tělo, já sloupnu rovnou ty přelepky, když už jsme u toho. Tady měli takže opět dotykový displej, úhlopříčka 3.2, klasické symbianovské rozlišení 360x640, no a pod ním trojice mechanických kláves. Ono to vypadá jako senzory, ale takhle, když se na to mačká, tak zjistíte, že jsou to vlastně obyčejná tlačítka. Tady ta dírka, to je podle mě mikrofon, co jiného by to bylo umístěný, tedy řekněme poněkud nezvyklé, přímo tady na téhle straně, jako je displej zvrchu, když se podíváme, tak je to 3.5 na sluchátka, micro USBčko standardu Nokia je už dlouho a tohle je ještě i 2mm nabíječka, takže můžete nabíjet vlastně i těmi starými nabíječkami Nokia. Na spodní straně potom jenom dířka na připevní poutka. Napravo dvojtlačítko pro hlasitost a zamykátko, takže i u této Nokia budeme zamykat ještě dotykový displej tímto tlačítkem, kdežto to horní, respektive tady vlastně horní ani nemáme, takže na přepínání profilu potom bude podřežením sloužit právě tady ta červená klávesa. To je možná trošku nezvykno, ale levý bok, ten je úplně holý. Vzadu máme 5-megapixelový foťáček, což je pokrok proti těm předchůdcům, jak jsem říkal, Nokia třeba 5030 nebo i 5800, tak tam měla maximálně 3-megapixelový foťák, takže tady jdeme o něco navrch, ale opět nemáme autofokus. Tohle je hlasitý reproduktor a tím máme celý telefon prohlédnutý, takže já bych teď vzal ty kryty, co ty na to? Honzo, já tě o to prosím, protože kamera tady zápasí s tou černou, takže zkus tam dát jiný kryt, jestli to bude trošku lepší. Tak jeden z těch dvou je takovýhle perliťově červený, nebo možná až vínově červený, a přesně ty odstíny taky jako neumím rozeznat, ale řekl bych, že vypadá pěkně. Vypadá tak jako decentně a ten kovový, to kovové logo tam vypadá docela pěkně. Tak, tím se tady zatím trošku se zápasem podařilo sundat ten zadní kryt. Když už ho máme sundat, jak se podívíme, tedy baterie je v podstatě stejná, jako byla u těch předchůdců. Akorát kapacita se trošku zvýšila, tuším na 1100 něco. Máme tady ten hlasitý reproduktor takhle pěkně vidět u síťku. No a kdybychom sundali tu baterku, což teď dělám nebudu, že telefon už je zapnutý, tak bychom tam viděli právě to Made in Romania. Tak, já teď
Takhle připevňování je docela snadno a je pěkné, že vlastně i ta brada přesahuje od toho krytu vlastně na tu přední stranu, takže ten telefon vypadá docela atraktivně, řekl bych. Tak ukáž ještě ten třetí kryt, abychom to měli komplet. Ten už ale teda nebudu nasazovat. Jinak když už jsme v té krabici, tak se podíváme opět kratučký 15 cm micro USB kabel, máme tu nabíječku s tou 2 mm koncovkou a máme tu levná pecková sluchátka, takže asi tradiční výbava těchto levných telefonů. A ten třetí kryt, ten je opět perleťový, takovýhle modrý, myslím, že docela pěkná barva, takže telefon by taky mohl slušet. No a teď jenom v rychlosti bychom se mohli podívat v prostředí, nebude to žádná novinka, já to přetřu, jenom chvíličku vydrž. Podíváme se do prostředí, protože zde je Symbian Anna, který už jsme taky viděli a myslím si, že všichni už uživatelé současných Nokia mají updatovaný na svých telefonech, takže takhle základní nabídka se třemi plochami. Zatím ještě nemáme roletku, máme tady tu zónu v tomto místě jenom, notifikační. Roletka je až u Symbian Bell. No a stiskem středového tlačítka potom hlavní nabídka, klasika, tak jak jsme zvyklí, akorát změna proti Symbian na třetí jsou ty nové ikonky, ale jinak Symbian a na jejich podstatě jenom kosmetické vylepšení. Takže nic převratně nového. Honza už říkal, že je to nástupce 5230, tomu ještě úplně neodpovídá cena. Ten telefon zatím koupíme za 5000 nějakých, což je docela dost. Nicméně dá se očekávat, že hned v nadcházejících měsících, třeba ještě před Vánoci, ten telefon klesne někam blíže ke 4 a ke 3 tisícům. Já už před kamerou vítám kolegu Jirku Kuruce. Čau Filipe, dobrý den. Jirka je z časopisu Computer a je tady proto, protože v novém Computeru, který je takovýhle zelený, vyšel srovnávací článek o tabletech. Je to srovnávací test tabletu? Je to srovnávací test tabletu. Vzali jsme si do hledáčku 10 takových kousků na současném trhu. Vzali jsme to úplně napříč všemi platformami, máme tam Apple, máme tam Androidí tablety, máme tam nějaké Windowsové tablety. Máte tam i dvojkové Androidy? Máme tam i dvojkový Android, je tam jeden. Je tam HTC Flyer. Tak to je řekněme z těch lepší, ale doporučuji bych takový tablet, má to smysl? Já si osobně myslím, že už smysl moc nemá, zvlášť třeba ten Flyer je teda ještě extrémně drahý, ale obecně při výběru, pokud se třeba necháváte zlákat tablety v ceně kolem 4000, 5000, kde jsou právě tyhle ty dvojkové androidy, tak to bych opravdu nedoporučil. My jsme ostatně se tomu vyhli i v tom velkém testu, aby to bylo opravdu jenom o tabletech, které podle nás mají smysl, jsou kvalitní a jsou užitečné. Mm-hmm. Já nevím, jak moc budeš chtít prozrazovat právě výsledky od toho článku, ale dokážeš takové to základní srovnání. Prostě ty tady máš Androida, já tady mám Apple iPad, tak, která platforma je lepší? Je to otázka pro každého, kdo od toho očekává. My tam máme teda Androidy tablety, které mají velikost displeje 10,1, takže jsou teda trošku větší obecně, i ve srovnání tady s tím tabletem od Apple. Ale tam je asi klíčová otázka stran toho operačního systému. Co se výkonu týče, tam u tabletu příliš nehraje roli, asi co je uvnitř a podobně, tam je důležité, jak se to hýbe, jak to uživatele nezdržuje při práci, je to pohodlné a podobně. Co bych srovnal asi přímo Apple versus Android, to je asi taková ta základní otázka, kterou se každý ptá. Apple má ohromnou výhodu v tom, že jednak ten tablet je po fyzické stránce menší, trošku příjemnější, vydrží o dost víc než tablety s Androidem. Na baterii, přesně tak. Ale pokud srovnáme přímo ten operační systém, tak tady ten Android 3.0 už začíná trošku vyhrávat tím svým prostředím. Jsou tam widgety, různé streamovací druhy, kde se vám ukazuje Facebook, Twitter a podobně. Takže je to prostředí opravdu už atraktivnější. Tady ty jednoduché ikonky od Apple bereme, ale už přece jenom je to dlouhou dobu, už se tím moc jako zkrátka, když si něco dělat na Apple iOS, musím spustit tu ikonku, kdežto tady stačí pohled na tu plochu a vlastně tam už jsou aktivní prvky, které přímo informují. Přesně tak. Ale zase na druhou stranu. Apple ohromnou výhodu má v tom, že byl na trhu jakoby první, znovu objevil platformu tablet a měl ohromnou mediální sílu. To znamená, že začaly pro iPad vznikat různé elektronické časopisy, média, velice oblíbené jsou komiksy a tak podobně. Takže po té obsahové stránce, co chcete s tím tabletem dělat, pokud chcete
konzumovat informace, když to řeknu, a především kvalitní informace, tak prostě iPad jednoznačně vede. Jako měli jste tam i Windowsové tablety? Měli jsme tam i Windowsové tablety, nicméně ty nám jenom potvrdili to, co si myslíme, že tablet z Windows 7 je bohužel utrpení a v podstatě jako tablet to příliš brát nelze. Je to dobrý stroj, pokud chcete něco vytvářet, protože ta softwarová kompatibilita, když tak řeknu, tak je 100%, nahrajete tam aplikace, které znáte z počítače, můžete je používat naprosto stejným způsobem, ale ty Windowsy nejsou pro tablet určené. Je tam samozřejmě x86 procesor, takže ty tablety topí, vydrží v podstatě třetinu než čtvrtinu času než třeba iPad a jsou velké, těžší, tlustší, pomalé. To je nejdůležitější. Tablet s velkými Windows ještě neexistuje s pasivním chlazením bez větráčku? Existují, samozřejmě existují. Tam spíš bylo veselé, že jeden z těch tabletů měl aktivní větráček, což jako u tabletu je docela. Takže to učilo. Ono to ani moc neučilo, jako neučilo to tak jak notebook, ale to, že vám fouká tady jako na ruku prostě teplý vzduch z tabletu, je takové zvláštní. Takže pořád to jsou ještě takové abnormality, které bych asi úplně nedoporučil. Tablet s Windows 7 bych v tuto chvíli asi běžnému uživateli nedoporučil. Dobře, pojďme nahlédnout trošičku do budoucnosti. Chystá se nová generace čipů Tegra, představí se Windows 8, které budou připravené na tablety. Jak to tam bude vypadat s hardwarem, už to bude mít trošku smysl? Tak Windows 8 říká se, nebo už je vlastně potvrzeno, že má být i pro ARMové procesory, které, jak víme, tak jsou výkonné, málo topí. Otázkou je, jak se to bude hýbat, jak to bude svižné a zdali tam zůstane zachována nějaká ta kompatibilita zpětná těch aplikací. Jestli tam bude záruka i kompatibility starých aplikací a zároveň toho nového prostředí Metro, které se chystá. Mám pocit, že s tou kompatibilitou to bude obtížné. Bude to obtížné. Bude. A ten hardware, co jsme viděli už nějaká demo vlastně na těch tiskových konferencích, co proběhne minulý týden, tak tam se jim to hýbalo docela pěkně. To ano. Ostatně my jsme tady už vyzkoušeli na jeden z těch tabletů nainstalovat Windows 8. Bylo to zrovna na tablet s Atomem a hýbalo se to celkem rozumně. Jako zkusíme to zakončit takovou obecnou otázkou. Tablet má to smysl? Pro koho to je? Protože telefon víme, že má smysl, počítač jako pracovní nástroj a něco mezi tím. Kam bys to zařadil? Je to přesně tak, je to přesně mezi tím a tablet je opravdu pro uživatele, kteří chtějí především obsah, jak se říká, konzumovat. Je to takový ošklivý výraz, mě se moc nelíbí, ale přesně vystihuje to, co uživatelé dělají s tabletem. Konzumují obsah, čtou internet, vyřizují e-maily, čtou si elektronické verze časopisu, čtou elektronické knížky, prohlíží obrázky, sledují videa a tak podobně. Netvoří žádný obsah. Okay. Přesně tak. Takže to byl Jirka Kuruc, tohle je Computer s jeho článkem a 10 tabletů ve srovnávacím testu. Máme tu populární téma virtuální operátoři. Do téhle skupiny se přihlásil jeden zajímavý subjekt, je to Google, který spustil svého virtuálního operátora ve Španělsku. Zatím je to v jakési beta verzi, jak jsme u Google zvyklí, jak tak všechno spouští. A unikátní tam je, že Google nespolupracuje s jednou sítí, ale dokonce s dvěma naraz. Ano, své služby mu tam vlastně nabízejí sítě O2, respektive španělskou Movistar je to přímo, a Vodafone. A Google vlastně může v tom případě používat takové kličky nebo respektive výhody, které jiný virtuál, který sídlí pouze v síti jednoho operátora, dělat nemůže. Například představte si, že třeba jste v hustě pokryté oblasti, kde jeden operátor má velmi moc uživatelů, dejme tomu je to potížená oblast a vy se tam chcete připojit na internet, tak Google automaticky přepne prostě na tu sítě, která je v tom okamžiku méně vytížená, aby došlo k lepšímu rozprostření těch uživatelů. Takže to si myslím, že je rozhodně originální nápad, ale hlavně tohle si může prostě dovolit asi jenom taková velká společnost, jako je Google, aby se zároveň domluvila se dvěma partnery. Já opravdu žasnu nad tím, jak prostě něco takového mohlo vzniknout, protože operátor pustí do své sítě virtuálního operátora s tím, že mu bude přeprodávat služby, že bude větší objem prodaných služeb a budou z toho peníze. Ale jestliže je tam ten prvek, že tam jsou dvě sítě a já si vždycky vyberu tu výhodnější pro tu komunikaci,
docela zajímavé. Tak vyjednávat rozhodně umí, každopádně není to zatím tak, že byste přijeli do Španělska a teď jako, že scháněli byste se tam někde na pobočce, dejte mi služby Google, zatím to tak nefunguje, jak Filip říkal, je to beta verze, v tuto chvíli mohou ty služby využívat pouze zaměstnanci Google ve Španělsku, ale zřejmě je na snadě, že prostě tato služba dřív nebo později půjde na veřejnost, co by nás ovšem zajímalo, jestli se to rozšíří třeba i ze Španělska někam za hranice. No já doufám, že ano. Přemýšlím dokonce ještě dál, když bude virtuál Google ve všech takhle zemích a on má ten finanční potenciál na to, aby si koupil operátora a bude mít opravdu svého operátora a začne třeba vymýšlet mezinárodní roaming. To znamená, koupíš si Google SIM kartu ve Španělsku a budeš s ní za stejné ceny surfovat ve Francii a úmyslně neříkám Českou republiku, protože tam tomu úplně moc nevěřím. Ale třeba se jednou dočkáme. Třeba právě Google bude tím, kdo tady změní ty naše zkusnatele a zažité ceny a vůbec celý tenhle systém. Nahoru mě by se dokonce líbilo i to, kdyby se Google ucházel o ty frekvence, které mají být příští rok konečně už vydraženy. To bych jako taky nic proti tomu neměl. Ale tak to je ještě hudba docela vzdálené budoucnosti. Já si myslím, že Google hlavně na tom může vydělat to, že už nebude docházet k takovým těm věcem, jako když se třeba američtí operátoři šklebili na Apple, že jeho uživatelé z iPhony zahlcují jeho sítě velkými datovými přenosy, tak právě v tomto, když budete mít síť od Google, ideálně taky mobil od Google a budete využívat služby od Google, tak to bude všechno nádherně a bez omezení fungovat, aspoň tomu tak věřím naivně. A nebudeš se pak, Honzo, bát z toho, že na trhu visí ten velký bratr, sleduje každý tvůj krok, má GPSku ve tvém mobilu a sleduje tě na každém kroku? Ale já nedělám nic nelegálního, takže já se nemám čeho bát. Wow. Tak, to je jeden virtuál, ten druhý, to není tak úplně právoplatný virtuál, možná se o to pokouší, ale zase sídlí u nás v České republice, Filip o to ví víc. No a hlavně je to legální, protože k tomu se zase dostaneme později. Je to společnost Makro, která nabízí své tarify M-Phone. V minulosti to byly vlastně předělané a zlevněné tarify od Telefoniky Optu. Teďka představilo Makro novou generaci těchto tarifů a ty už jsou od Vodafonu. Takže opět není to tentokrát spolupráce zároveň se dvěma operátory? Ne, změnil se ale... tam právě ten partner na pozadí a O2 vystřídal Vodafone, takže teď je to nově Vodafone. Já jsem si právě říkal, že v vizuálech tady té služby vidím toho Jardu instalatéra, nebo jak se jmenoval. No já nevím, jestli byl rapper nebo instalatér, nebyl dobrý prostě. Jo, takže tohle jsou nové služby Makra, jinak ty ceny, to si můžete všechno přečíst v našem článku. No a ještě jednoho uchazeče nebo takový subjekt, který by se možná rád stal virtuálem, tady máme, to by možná taková trošku kauza i na mobilmány. Právě proto jsem toho Makra zdůrazňoval, že to je legální virtuální operátor. Nechci říct, že společnost Victoritel je nelegální, nicméně ty ceny jsou tak zarážejícím způsobem výhodné, že jsme se museli u Telefoniky O2 zeptat, jestli opravdu s touhle společností spolupracují a O2 nám sdělilo, že vlastně o nich nic neví, že je prověřují jejich právníci a abych tomu nedával asi nějakou zářnou budoucnost. Dokonce tahle společnost Victoritel nějakým způsobem chce podnikat i na Slovensku nebo tam nějak zahajuje, protože naši kolegové z Mobilmania.sk nám taky psali echo, že něco se tam děje. A každopádně Victoritel zřejmě zatím je opět jednou z takových těch bezejmenných společností, která si nakoupí od operátora velké množství SIM-karet, podepíše zřejmě nějakou rámcovou smlouvu a nadále to bude asi chtít předprodávat dál. Ovšem nyní uvidíme po zkušenostech z minula, jak se už Telefonika začala bránit tady proti těmto velkou odběratelům, tak jestli povolí služby Victoritelu. Abychom to nějak uzavřeli, rozhodně neříkáme, že to je nějaká nelegální firma, nedůvěryhodná firma, ale nezdá se nám a minimálně s nákupem jejich služeb počkejte, až se situace trošičku vyjasní. A na závěr dnešního týdne mobilně tady máme příslušenství, které by se mohlo líbit třeba cyklistům nebo motorkářům. Je to příslušenství řady Interphone a jsou to taková pouzdra univerzální, která jsou určená na řídka bicyklů a motocyklů. A to tak, že by měla obstát i v dešti, takže my to vyzkoušíme. A jak vidíte, podle velikosti těch pouzder, tak jsou to pouzdra na navigace, nikoli tedy na mobily, takže když jako i do té nejmenší by se nějaký ten mobil vešel. Právě myšlený na iPhone a dotykové smartfony, údajně by měl
i ovládat, což vlastně můžeme vyzkoušet, máš tady nějaký smartfony, ale vlastně ani ne. No, on tady smartfon. Prašnul jsem, prosím tě, půjč. Vypadá to, že bude asi širší, než je to pouzdro. Zkoušíme, jestli jde ovládat. A jinak, co je hlavní, není to pouzdro jenom tak leda, jaké nějaké látko, jenom teda je látkové, ale i z prvky gumy a takové pogumované zřejmě látky. A to právě z toho důvodu, aby odolalo dešti, prostě veškerým povětrnostním vlivům, se kterým se můžete setkat na cestách na motorce. Tak já už tady mám výsledek. Nevešlo se to. Tenhle telefon se tam nevejde, nicméně ovládat to přesto jde, takže pokud budete mít nějaký menší telefon než Honzovou Galaxy S2, tak uspějete. No a jinak vlastně ke každému tomu pouzdru, kromě té samotné schránky, dostanete nějaký řemínek, v tomto případě je tady dokonce takový velký řemen, který nám tady jakhle smrděl na začátku pořadu. Počkej, ten řemen, abychom vysvětlili. Ke každému pouzdru dostanete takovouhle úchytku, která právě patří na řídítka. To tady máme nastavené, to si vyzkoušíme. Když z nějakého důvodu nebude vyhovovat tohle, když máte třeba širší řídítka na motorce, tak je právě tady ten s tímhle posuvným řemenem, který se dá takhle nějak roztáhnout, případně zase utáhnout, takhle na víceméně jakýkoliv průměr řídítka. A na to právě taky pasuje ten univerzální držák tady. No, a když máte navigaci, která je takhle tenoučka, a k tomu pouzdru, které je takhle silné, tak se pořád nic neděje, protože my jsme vyzkoušeli, že navigace, která nám tady náhodně leží v redakci, se takhle krásně zapasuje do toho víka. Pak v tom jsou dodávané takové pryžové podložky, ty tam takhle pod to nacpete, a i když to zapneme, tak nehrozí, že by prostě při těch vibracích ta navigace z toho okénka vypadla někam dolů. Tak a teď už, jak to máte pěkně v tom pouzdře všechno dané, tak už to jen připevníte na řídítka. Tak, tady to zacvakne, no a už můžete prostě takhle jet a koukat se na navigaci, takhle si to můžete přihnout trošku a takhle by to prostě mělo fungovat. No a my si teď vyrazíme tady kousek na výlet, abychom vám ukázali, že opravdu ta pouzdra odolají i tekoucí vodě. Výborně. Vidíte, že Honza si oblíbil také jednu součástku z našeho příslušenství Interphone. Honzo, co to je, prosím? To je takový gumový řemínek. Používají to feťáci především. No tak kdybyste si to takhle jako plázali, no, nevím přesně, jak se to dělá. Takže příslušenství Interphone je víceúčelové. My bychom ještě měli dodat, kolik stojí tady ty schránky na navigace. Viděli jste, že jsme tady měli dvě velikosti, tak každý stojí 900 korun. Pak jsme tady měli univerzální pouzdro na smartfony. To stojí 1300 korun a tady to Honzovo feťácké příslušenství, které patří k tomuhle univerzálnímu držáku, tak to stojí 500. Takže Honzo, jestli si to chceš pořídit, tak a možná by se dala ta ruka škrtit i tímhle. To není asi tak pružný úplně, ne? Ne, no tak. Já už nevím, nebolelo zase. Dobře. Tak to je všechno z dnešního týdne mobilně, budeme se na vás těšit příště, to už bude číslo 99, na viděnou. Na viděnou. We'll be right back.